Ahoj, pocám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry City Skylines. A jo, hořilo nám zase. tady prostě to moje zkrášlování přichází s cenou hořlavou, kdy mi prostě hoří v těle obytných zónách. Jako, jo, tady byl velký požár, no, zase. to je super, no. Já věřím, že to určitě půjde nějak vypnout nějakým módem, pro boha, prosím, dobrý, necháme to bejt. Určitě na to je nějaký mod, já jsem si tím jistý, ale dobrý, necháme si tady trošku ohníčku, třeba si lidi budou moc opět špikáčky. Ale jo, co jsem si stáhli ten Movit mod, to jste psali v komentářích, to je docela zajímavý. Tady jsem to omylem použil, ono se to nesrovnalo. Můžete si hejbat takhle různě cestama. A můžete i označovat, řekněme, celý věci a udělat takovýhle šílenosti. A teď jsem to celý posunul a nejde to vrátit zpátky. OK. Hej, CTRLZ. No, ty krásou, na to nešlo. Fuj, dobrý, tak s tím si hrát nebudu. S čím jsem si ovšem hrál je ten můj tady návrh s vodním kanálem. No, prosím vás pěkně, jestli mě někdy ještě napadne si v Cities, nebo řekněme v jakýkoliv hře, nejenom v Cities, ale vůbec v jakýkoliv nějaký podobný hře, hrát s vodou, tak mi to prosím pěkně zatrhněte, jo. Protože to je voprusu, kterého jsem strávil docela dost času. Různě jako zjišťováním, jak to funguje a tak dále. První verze byla vytvoření takovýhle jenom kanálu, který vede takhle jako do nějaký takovýhle nádrže. To jsem neměl ještě takhle ohraničenou hezky, to se mi docela povedlo, to se musím pochválit tady. Nástroj mezi těmahle kanálama, to je tohle z toho, Quay. Vytvoříte vlastně takovouhle, já nevím, jestli to bude fungovat i jako cesta, nejsem si úplně jistý, jestli tak to můžu pak plotem nějak jako ohraničit, to by bylo super. Není to úplně 100%, tady už to dál jako nejde. Což mě trošku jako, já už to nějak, tyjo, tady kdyby šla udělat vříž taková velká, to by bylo super. No a tady to prostě už dál nejde, no to je škoda. Takže to byla první věc, to byly hodiny a hodiny, kdy jsem trávil hlouběním tady tohle z toho tyhle nádrže a doteď tady mám ještě prosím zdroje vody, protože tady tenhle zase mod mi umožňuje tady dávat zdroje vody. Škoda, že se to resetuje po každém spuštění. To je docela pitomý, ale budíš. Takže To jsem tady dal, protože co se stalo je, jakmile jsem tohle vytvořil, tak tady najednou bylo sucho. Já jsem teda jako měl za to, že se to nestane, no, jsem myslel, že tady jako nekonečně, řekněme, vody nebo nevím kam, všude, jako, myslím si, že se prostě bude generovat do nekonečna ta voda, ale ona je nějaká jako konečná, takže mi tady prostě zmizela a vzhledem, a i když jsem tam dával ty zdroje té vody všude, tak prostě jakmile jsem je odstranil, tak zase sucho. Tak jsem říkal, ty kráso, no pak se to nějak srovnalo při nějakém dalším načtení hry. Začal jsem, jo, já jsem pak srovnal hladiny, to pustím, hladiny vody, vy můžete tady chňapnout takhle vodu, jo, a posunout ji nahoru dolů, hladinu. Což jsem tady jako si s tím hrál, jsem říkal, to je super, tyjo, tady jsem posunul, tyjo, ono to zašlo týc, ta plná nádrž, tyjo, a pak jsem se přesunul sem a tady půl pobřeží pod vodou. prvé nedostatek vody, protože tady neměli jak čerpat, pak, že tohle to pod vodou, tak jsem si tady začal trošku hrát s nástrojem, vytvářel jsem tady jako takový koryto, řekněme, lepší. Hele, už se to tady i zatravnilo znovu, protože tady byl písek všude, no. Takže to je fajn. A jo, to je nic jako novýho úplně jsem neudělal, protože jsem tady
Bůh, jak dlouho si hrál s tímhle. Tady je další problém, tady jsem chtěl udělat takový kopeček, jakože to bude zajímavý, protože ona ta mapa je relativně placká, já ji mám rád. Já mám rád takový jako placatý mapy, ale ono po chvilce vás to zase začne nudit, jo. To je to, že když si vezmete horskou mapu, tak po chvilce zase, že já chci nějakou rovinu. A pak si vezmete placatou mapu a já chci nějaký kopec, ať to má... ať to má nějakou duši, no tak tady to tak nějak jako úplně nesedí, protože tady je vody až a tady není voda skoro vůbec. Takže, jako ona ta hladina je stejná, že jo, to je samozřejmě moje kravina, že tady myslím, že tady bude nahoře voda až a tady bude, to ne, jako ta hladina je v pořádku, že jo, jen nevím, co jsem si myslel. Tady je to taky takový jako nějaký, z nějakého důvodu tady je, tady nechápu, proč tady je tolik vody, ale tady je jenom tolik vody. Část se to ještě naplňuje, nevím, on to tam furt proudí. Já to nechám nějakou dobu prostě proudit tu vodu a uvidíme. Vole, můžeme přeskočit ty reklamy? Dobrý. Můžeme si vybrat jiný rádio. To není moc lepší, ale budíš. Jo, takže to je takový plán a pak to tady zastavit jako obytnýma jako domkama nějakou hezkou čtvrť vymazlenou, nevím, uvidíme, no, prvé musím vymyslet tady tu vodu, no. Já mám pocit, že já jsem tady stavil ty kanály, ale co kdybych tady udělal hlubší kanál? Ta voda by se trošku srovnala možná, co? Že pak by zase, já nevím, uvidíme, nějak to musíme vymyslet. Tady jsem trošku nasadil ten průmysl ropnej. Já ten průmysl teďka v podstatě mám jenom kvůli penězům. Mně se jako úplně nelíbí, jak je udělaný. Ve smyslu, jako, takhle, určitě s tím lidi jsou schopní dělat krásný jako věci a příkusy. Nějak to hezky jako udělat. Aby to vypadalo jako pěkně, ty budovy a to, ta celá zóna a ta oblast. A mně to prostě nějak jako se nelíbí. Já to zemědělství to ještě jak ujde, ale i tak je to takový to. To v tom mi nějak moc nejde. Co si ale vyzkoušíme teďka je, zkusíme udělat nějaký nádraží. Jo, tohle je ten moc, co jsem měl mimochodem. Na ty semafory. Jako ono to funguje úplně stejně jako tohle, jo. To je akorát ten návod, ono to akorát jako, že tohle to obsahuje taky, ale já jsem měl jen takový jednoduchý prostě jenom tady ikonku a zapnout, vypnout a tak dále. Jo, to je všechno, co jsem chtěl. Jsem ho našel, jsem si uvědomil, že vlastně všechny mody, které jsem měl a hlavně především všechny mody, které si stáhnu nebo odeberu na workshopu, jsou vlastně primárně neaktivní. Já nevím, proč já jsem počítal, že defaultně jako od základu budou aktivní. Tak jsem se pak vždycky divil, že jsem to spustil a nebyly aktivní. Říkám, ty, tak to nějak nefungují, kompatibilita nebo co. Já vám to říkám, já nedat reu s modama, teď se to potvrdil. A ne, akorát se potvrdilo, že jsem debil. Takže tady uděláme nádraží nějak. Nevím vůbec jak. Počkej, já mám to zadaný tohle. Jo, ještě jsem si tady konečně aktivoval asi po měsíci, co jsem měl stažený mod na paralelní silnice, tak to ještě úplně nevím, jak to funguje. Takže uvidíme. Tohle bude strašně jako jednoduchý. A uvidíme. Já se upřímně musím podívat na nějaký videa asi ze CTs. Jako pustit si nějaký, já jsem kdysi koukal na jednoho streamera, který měl fakt pěkný města. Ne na YouTube, na Twitchi, no, já jsem koukal, on streamoval. On teda jako by stream to byl, řekněme, takovej relativně asi pro většinu lidí nudnej, protože borec u toho moc nemluvil a jenom si stavěl. A občas něco jako plácl v reakci na chat, jo, takže sám od sebe jako úplně nemluvil, což nevím, jestli je úplně jako taková správná cesta v rámci jako streamování.
Což mi teďka tak připomíná, že ani nevím, jestli on ještě streamuje. Tak si mohl podívat. Myslím, že člověk, když streamuje, tak by měl asi se pokusit řekněme se tvářit, jakože jeho chat je aktivní, i když není. A to ať už z důvodu, že tam nikdo není, anebo že ten chat prostě není aktivní. Protože nikdy nevíte, kdy tam někdo přijde jako novej, kdo vás náhodou, řekněme, objeví. Už já to stavím takhle. Jak to postavíme? Nikdy nevíte, kdy prostě se vám v chatu objeví někdo úplně novej, kdo vás nezná a kdo náhodou klikl na váš stream a ta první těch prvních pár chvil, který on stráví na vašem streamu, kdy přetrpí reklamy, které mu tam Twitch napouští, je strašně důležitá, protože když po těch 30 vteřinách reklam, nebo možná i díl, stráví třeba minutu ve vašem streamu a vy tu minutu mlčíte a nic neříkáte, tak se strašně taky snadno stane, že tak jak rychle přišel, tak zase rychle odejde. Ale to je sice takový, a tady dělám takovýhle jako nějaký obrazce, ale mně se to docela líbí. Hele, já vím, že na YouTube existujou, ale když se ještě vrátím k tomu, takže prostě je důležitý i přesto, že si vlastně povídáte sami se sebou a připadáte si trošku jako blázni, tak je důležitý si prostě dál mluvit, vykládat, povídat. Přece jenom streamujete, že jo. Si vemte jako, když byste pracovali v rádiu, tak oni mají nějaký ukazatele, že jo, že je někdo poslouchá. Nevím, jestli to mají řekněme jako instantní, jak streameři, že vidí to číslo. Že tam vidí prostě ten počet diváků, respektive u nich posluchačů. Jako streamer, ale představte si, že by začínalo nějaký nový rádio a samozřejmě by si nebyli jistí, nemohli si být jistí, že mají nějaký posluchače a mlčeli by do té doby, dokud by tam nějaký posluchač nebyl, že jo? To by asi úplně fungovalo. A s tím streamem je to podobný, no. Tady jsem něco vytvořil, nevím, co to je, ale bude to zabydlený. A zase reklama do prčic, to je reklamu i v hrách. A to jsi ty rádia koupil za peníze, jako jo. A mám tam reklamy, no tak ty bláho. Já, víte, co jsem nikdy nedělal v Cities? A já to vždycky hraju furt stejně, i když Cities, já se musím naučit prostě bořit ty svý zajetý mantinely, ty svý zajetý, ten svůj zajetý styl hraní a zkoušet nové věci. To je takový jako strašidelný trošku v uvozovkách zkoušet nové věci, že? Protože je neznáte, neumíte, nevíte jak na to. A je snazší dělat ty věci tak, jak je znáte, než zkoušet něco nového, tak, jak to neznáte. Já jsem třeba nikdy nedělal trolejbusy. Tramvaje jsem dělal jenom výjimečně. Metro, autobusy, metro a vlaky. Vlaky taky jako úplně tolik ne. Lodi jsem snad dělal jednou. Letadla jednou nebo vůbec. Teď si nejsem jistý. Jsme měli jedno to velké město na streamu. Jedno kolejku vůbec, ty lanovky taky ne, taxíky jo, ale to postavíte a nic, nic se neděje, tyhle ty prohlídky měst, nevím, pošta, úplně nevím, k čemu slouží jako pošta, co dělá, třeba jako přidává další jako typ služby pro ty budovy, tím pádem mají větší tendenci upgradeovat, nevím. Nevím úplně, co to
přidá a dá, kromě toho, že vám to zvíc zaseká dopravu ještě. No, tak ale postavíme si tady vlak nějaký. Tady máme stanici. Old Brick Station M1. To je metro? I s metrem? Já přemýšlím, jak to uděláme. Já bych rád jako větší. Já si myslím, že jenom to napojíme prostě na to, na té trati, že jo. To by bylo dobrý, ale dá se tady, tyjo, to se tady nedá, to musím dělat to ručně. Já už nevím, jak se to tady dělá. Asi ne. Jako v tom, jako v, teď se mi strašně vybavuje Transport Fever, když si naťukáte, kolik chcete tratí a nástupiště a takovýhle věci. Funguje docela dobře, co je tohle z toho? Starý most, tyjo, ten by byl dobrý tady. Ale tady nebude fungovat. Kurňa. Prčic, k čemu je most, když ho tam nemůžu postavit? Tak já teďka přemýšlím, že uděláme tuhle z tu Requires Traffic Plus or Multitrack Station Enabler Enabler. Okay. Postavíme tohle, uvidíme. Nějaký zásek. Jak to vypadá? Já si myslím, že potřebuji nějaký extra velký jako to. Extra velký nádraží, ne? Zatím, co? To není ani dostavený ještě tohle z toho. Tohle čtvrť. Vodu potřebujeme taky, že jo. Já to rád tyhle ty věci takhle spojuju. Když mám takový pocit, že to nic být spojený nemusí, ne? To může vést takhle dostracená, je to jedno. Mně to vždycky celý bylo takhle spojený. Tak a já můžu tratě teďka, tady je jednosměrná trať. Tyjo, vlaky a já, to je zlo, hele. To je zlo. Jo, tady se vlastně staví rovnou dvoj. Jo, už chá, jo. Jenže tady by to chtěl spíš tak a takhle jako. Jak udělat, aby se to zlomilo na druhou stranu? Jo, tak takhle. Přijde, že takhle jako napřímo je to. Jo, zásek, ta hra začíná mít nějaký lehký záseky, že takhle je to taky moc, no uvidíme. Tady se ten vlak bude tak kroutit, že... Můžu to udělat takhle a... Když to děláme rovně... No i když to děláme rovně, tak ta trať se prostě kroutí. Sama od sebe. Teď mi to dáváš takhle, jo? To si dělá i ze mě srandu. No, jak to uděláme takhle a bude. No, uvidíme, no. Třeba tam budou přidat nějaké další věci. Ne, jak to tady ještě všechno funguje? Train line, OK. To nevím, jestli potřebujeme zatím. Když to víceméně pojede jako do toho, do... To bude mezi město, ne zatím, to bych to viděl. Zatím to navážeme tady na... Můžu pod tím? Ty vole, nemůžu. Ty kráso, nemůžu. Navážeme to na tohle. Dobrá. Hele, jako každý správný, jo, ale tyjo, furt se mi neudělal ten moc s těma přechodama normálně, já jsem ho aktivoval. A furt tady není. Možná není už podporovaný třeba, taky to taky možný. Tady nejsou přechody, co? Tyjo, tady je takových věcí. Ale přechody tu nejsou. To jsou ale věci.
jako obdivuju lidi, kteří si tady vyhrávají s těma jako věcma typu časovaný světla, jakože si nastaví vyložení časy pro ty světla, pro semafory, ty kráso to. Ne, takhle do hloubky moje stavitelské schopnosti v této hře nejdou. Jo, počkej, oh no, to byl já jsem slepej, to byl jiný mod. Počkej, vidíte to? Hele, přechod. Přechod pro chodce. Bloom, přechod zmizel. Wow. Je, to byl jiný asi mod, to byl, který mi zrušil všechny přechody. OK. No tady stejně dělat přechod by byla kravina, že jo, to je jasný. Můžeme udělat jinou věc. Počkej, schválně. Můžeme vzít tady jako odsaď cestu? Vypadá to, že jo. Když vypneme snapping. Vypadá to, že ne. Ty kráso, ok, škoda. To je jedno, já nepotřebuji brát cestu k tomu. Nebo já potřebuji na ten chodník, že jo. Tak co kdybychom vytvořili naši prasárnu? A tady je chodník zase na druhou stranu. Už to je taky zbytečný, můžou chodit přes tohle, že jo. Já jsem chtěl podchod nějaký nebo nadchod. Já mám rád ty nadchody, se to líbí strašně. Co je to len z toho? OK, cesta. Nature Reserve Path. S dekoracema, to je hezký. No nic, tak to tady dělat nebudeme, ale co tady uděláme je taxíky, že jo? Tady nemůžou chybět taxíky prostě. Někdo přijede z jiného města vlakem a prostě potřebuje taxíky. To samý zde, že jo? Tady prostě chybějí taxíky. A já nevím, kde je uděláme. Ne, počkej, vlastně já je nepotřebuji tolik, ale jako vezmu si jich víc, ale tady potřebuji ty stanoviště, jo. Tak stanoviště tady u autobusů, to za prvý, stanoviště uděláme taky tady u toho, hnedka proč ne, jako, že může být, to je v pohodě, a tady v tomhle s tom větším centru, tady máme nějaký místo, kde by mohly být stanoviště taxíků na nějaký hlavní silnici, je škoda, že teda jsem takhle, nevím proč jsem podzemí. Proč nevidím to město? Ojojojojoj, tady není úplně kam to dát. Tady je moc míst. Hele, tady je zastávka autobusová, ne? Tady se to nějak střetává. Ty vole, dáme to sem, stanoviště taxíků, tak. Bum ta. Dobrá. Tak. Cool. Jo, no a já potřebuji hlavně tohle. Kvůli tomu jsem chtěl stavět to nádraží, protože jsem nemohl do té doby odemknout tohle. Tak, no aspoň, že tu můžu postavit most. Jen je škoda, že je tak nesymetrický a že... To mi trhá žíly tohle. No nic. Taxíky tu frčí. Malé nádraží. Které není spojeno, co to je? Jsem si říkal, že tam je nějaká stěna. Počkej, jak se tohle stalo? Neříkej, že to nádraží prostě je tak udělaný. Oh, to nádraží je prostě tak udělaný. Takže jako já budu muset vzít tady, jasně, já budu tady muset vzít starý dobrý nádraží, protože tohle by nešlo, tak. Takže uděláme to takhle. Lights, camera, movie. There's nothing like watching a movie to take you to another place or time. And there's no better place to watch than Drome Cinema. And no better time than the time it takes you to get from where you are to where we are. To by šlo asi docela. Dobrá, no, tak máme starý dobrý nádraží, no. Hnusný, ale funkční. Bude muset stačit. Dobrá, no, si možná stáhnu nějaký hezký nádraží. Kde pak budou bydlet lidi?
Já bych to viděl tak možná jako, že tady by mohlo být... All that jazz. Tady by mohly být paneláky, tady by mohly být kancly a tady by mohly být... Uděláme to takhle jako to. A možná prvé uděláme parky, co? Protože parky jsou důležitý. Tenhle obrovský. Tenhle obrovský. To zase zabere úplně celý tohle. A víte co, mně je to jedno, ať to zabere celý tohle. Tady dáme tohle. Co je tohle? Botanická zahrada. Hele, dáme tu botanickou zahradu sem, takhle. A tady můžeme udělat další autobusový pak zastávky, to bude pěkný. To je velký moc, tohle je ideální. To je malinký, ale to nevadí, to můžeme dát sem takhle doprostřed. A já tu mám ještě tuhle tu kavárnu a to je druhá kavárna, no, už já jí mám třikrát tady. Na těch parků bych potřeboval víc, ale... Hele, KFCčko tady nemáme, to dáme na proti botanický zahradě. Já jsem si stál mekáče a nikdo tady nemůžu najít. Modern Art Plaza. Dáme to tady naproti nádraží, proč ne? Tenisový kurt, tenisový stadion, taký blbý. Velký kino. Tyjo, mohlo by tady být kino někde? U nádraží? Nebo tady uděláme kino? Tady třeba uděláme kino. Jo, tady uděláme kino. Co tady máme dál ještě? Spoustu parkovišť. To je nějaký park. Ruský kolo, tyjo, to nevím, jestli někam tam chci dávat. A nebo bychom mohli co? Někam k parku, jako. Tady třeba. Proč ne? Hele, prdnem ho tam. Kostel. Těch kostelů tady mám docela dost už. To vám stačí, věřící. K víře kostel stejně nepotřebujete. Tak. Podzemní spirální garáž. Jo, to by šlo. Tady vedle taxíků u nádraží lidi, ať si tam jezdějí. Dobrý, to by možná stačilo asi. Tady je spousta takových jako parků, který ani nevím, jak už vypadají. Tak jo, hele. To vypadá docela zajímavě. A já to budu muset teďka napojit cestama, že jo? Různě. Tak, pojďme. Sem takhle třeba. Počkej, jde to? Nebo to nejde? To nejde normálně. Takhle třeba, to už jde. Takovou zakroucenou cestu tady. Jo, vyšlo. Tak. To může jít sem třeba. Propojíme to všechno, ať si ty lidi můžou chodit, kudy se jim zlíbí po našem krásném městečku. Hezká skladba. Tak jo, tady chceme udělat nějaký ty kanceláře, že jo? Hlavně propojit elektřinu. Tak to tady prdneme. A tady teda uděláme
Hele, já to vyplním. Já to vyplním všechno a děj se vůle boží. Co? Tak. Hele, tady ještě nemáme cestu. Jsem to zapomněl. No, výborně propojeno. Jak tady funguje ta elektřina? To mi neříkejte, že se tady nepropojíme. To jako, co to je tohle? Co to jako je tohle? To bude muset stačit už. No jasně, v řádku. Jel nějaký vlak už? Hele, vlak tu je. No nekecej. A další. Ty vole, těch lidí. Kde se tu vzali? Ty kráso. 232 pasažérů. Těch aut? Wow. Hele, další vlak. Já si říkám, že tady je to nějak divně zakroucený. Se ten vlak nějak divně kroutí. No. Hele, jaký jste vytvořili největší město v Cities? To by mě zajímalo. Kolik měl nejvíc obyvatel? Já teda si svoje upřímně pamatuju. Já vím, že v Cities jsem většinou končil nějak, kdy se ta hra začala už jako nesnesitelně sekat. Tak jsem prostě vždycky to zabalil. Hej, tady se mi, ježišmarja, tady se mi to odzonovalo, jak jsem si s tím hrál. OK. No ne, tady to musíme celý takhle. Tady se mi vytvořily 1x1 domky. To je hnus. Vy vypadněte, vás tady nechci. Tak. No teď máme poptávku. A poptávka se nějak mění, dobrý. Tak jo, tady bude moc být něco hezkýho uprostřed. Mezi tím, to by mohlo být fajn. No a postupně tomu začneme tady dávat nějaký obsah, týhle čtvrtinový. Těch lidí tady. To jsou davy. Co to je? To jsou jako turisti, nebo? Transport passengers to Las Vegas? Wow. Viva Las Vegas. Hele, tyl, takhle to vypadá strašně zakrouceně. Tak jsem... Hele, přijde to jenom mě. Takhle je to zakroucený. A když natočíte tu kameru, tak je to rovný. Co? Nějaký klam optický, ne? Rovný. Ale tady taky... Žu. OK. To je nějaký divný. To je nějaký pochybný tohle. Kde jsme? Můžeme už to vzít rovně? To by šlo asi, ne? Hele, už jede. A je to furt taky zakroucený. Schválně ten vlak, jak se bude kroutit. Ne, dobrý. OK. Ty davy, tyjo, sem proudí davy lidí. Jsou věci. A těch aut tady, no ty krásu. Já potřebuji sem nahnat autobusy. A hlavně sem budu muset nahnat metro. Máme metro totiž tady. Takže jak uděláme metro, ty bláho? Jak se dělá takhle metro v podstatě? To je tramvaj. Když budu potřebovat... Já nepotřebuji stanici, tu máme. Ne, počkej, vlastně nemáme. Jaj, nemáme. Teď je to... Teď oni mě toto... Teď to bylo tamto. To nádrží, který jsme zbourali. Jak se to dělá v případě, že máte uzavřenou linku metra takovouhle? No nijak, protože takovýhle linky metra... No vlastně jsou v Rusku je taková, že jo? V Moskvě je taková kulatá. Ale, no kulatá, prostě takový okruh. Ale v Praze máte prostě linka, která vede z bodu A do bodu B, že jo, a není nějakým způsobem spojená. Máte tři linky, které se protínají. Až jediný nějaký rozšiřování nastalo v případě jako prodlužování těch linek. Ale když máte takovýhle okruh hotovej,
tak v podstatě jediný je, že třeba tady to utnout, tady udělat nějakou anebo vytvořit zcela novou linku. To je další věc, jako zcela novou linku, která bude protínat tohle a tady se budou ty lidi jakoby, tady budou přestupovat. Můžem zkusit asi. Nevím. Tak, uděláme olympijský, no, ještě bych mohl, radši nebudeme kreslit obrazce. Jo, počkej, ale já to tam, dám to tam? Tady teoreticky může být jenom jednosměrná linka, že jo, ono to jako dvě zastávky. Dobrá, no, tak ono to samozřejmě bude fungovat, okej. Okay. Tak jo, hele, jsme to zase trošku rozšířili, nádraží udělali, přijíždí sem davy lidí, máme zase pár lidí navíc, to je fajn. Musím vyřešit tu vodu a ty kanály. Ona ta voda tam nějak jako proudí, on teď mi přijde, že spíš proudí ven, než by tady se doplňovala nějak jako zásadně, ale jo, možná něco tady proudí. Hele, co kdybych to udělal hlubší teda, aby tam se dostal víc vody. Ten kopec musím asi zbourat, ale tady musím celý zbourat, ten kopec dát do háje. Možná udělat jenom kopce takhle kolem toho, ale ne, jakože kopec, kudy vede ten kanál. Já myslím, že půjde udělat tunel s tím kanálem, bych chtěl asi moc. Bych mohl udělat teoreticky tohle, myslím, že já tam mám ten shallow, tak tam dáme medium, dáme to upgrade a můžeme to upgradeovat tady a tady a ta hladina by mohla jako klesnout, že jo, trochu. Wow, proč leze nahoru? Síláš srandu. Deep. OK, to bylo způsobené tím, jakože ta voda, ta fyzika té vody nějakým způsobem se... OK. Se zednula vlna odporu. spláchla to pár aut tady. Dobrý. Tak jo, hele, jak jsem říkal na začátku, jestli si chci hrát s vodou, tak mě prosím vás zastavte, protože tohle není dobrý nápad. Nikdy v žádném případě. Hele, pro dnešek to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Tady je semafor? Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like. Nebo napište komentář. A my se uvidíme zase někdy příště. A víte, co jsem měl ještě za mod? Mod, který vypínal kompletně všechny semafory. To jsem měl. To je ono. Tady, remove all. Tak, děkuju. Tak jo, mějte se, čau.